konečně si na to video kliknu. Že ti to ale trvalo, jak pá bez sraní. Tak teď si sedni, čum a hlavně se z toho neposer. Takže dobrý večer. Mé jméno je Gilmák a já vás vítám u dalšího videa z hry Freak and Fidget a jsme na EU1, ze kterého nebyla další dobu videjko, protože jsem tam fakt měl jako strašně malý šance na to, abych něco cokoliv zdolal. Ale event na velký game mi docela pomohl, takže jsem se tady trošku vylepšil. Aktuálně jsme na nějakých 24 tisících. Počkej, tak to tady musím, nedám. Aktuálně jsme na nějakých 24 100 základních statech a 23 012. Podíváme se, co a jak tady je. Sinclávy vůbec nejdu, ale myslím si, že bych jich tady docela dost mohl zdolat, protože například ty, co jsou přede mnou, tak ten má o dva litry na základu míň. Je tady spousta lidí, kteří mají o dost míň. Podíváme se na druida. Měli ho opravovat zas? Nebo minimálně mu opravili ten crit? Protože vlastně, když jste v té beer formě, tak... No to tady není vidět. No, když jste v beer formě, tak tam máte nějakou určitou šanci, asi 70% na to, že dáte crit, a bylo to zbugovaný, bylo asi jenom 35 nebo nějak tak to vycházelo. Takže teď to opravili, takže už by mělo být opravdu těch 70. Tak, jinak přede mnou tady Somerville Hardy, ten jede pěkně. To má lepší staty než já, o litr asi na všem. A jaký má gemy? 598, 610. Tak to má ten litr má v těch gemech, no. V základu jsme docela stejně. Ukaž, 24, 22, takže já mám jako hodně podobný staty jako lidi okolo 50, takže to jde. Tenhle má třeba špatný staty. Zkusíme ho dát. Tu, až jsem ho zabil. Tak to se divím, to se sám sebe divím. Snáším úplně tady tu postavu. Tady máme dál. Ukaž, nejlepší je Gravcel. 380, 32 tisíc, to je debil. Ty vole, ten má staty jak píča. Jo, on už má tisícovkový gemy, no. Já tady mám 500 na každém. To je drsný, a tohle je úplně nejdrsnější, prostě 44 tisíc. On má o 20 tisíc základního statu víc než já. To je prostě blbost. Nic, jdeme. Jdeme na to, co bychom mohli zdolat. Já doufám, že bychom mohli toho zdolat dneska dost. Takže já si tady dám simulate. A Bella, začneme Bellou. Bella, 33%, jo, na Bellu. Takže na tři ty. Ne, já prostě ne. 33% a mě to stojí prostě 6 hub. Tak, hnedka po něm je Lucius čisté krve. Počkej, School of Magic, tak se na to podíváme. To je School of Magic tady. Máme si to odbyli, Remaining, a Lucius máme 4%. Jako, je to dost. Ale ne na Variora. Ale u Variora potřebujete aspoň 30. No, to třeba se poštěstí. Oh yeah. Co tam máme? No, tak dobře, můžu jít dál. Tohle rozhodně ne. Tohle je not possible. Tak co tam máme dál, ale chlapci. Takže máme tady House of Horrors. Což je stínej. A je tady tohle. Dům hrůzy. Příborová hlava. A já bych měl dát ještě tu rozlobenou matku, ne? To bude mít stejný, jo, to má stejný. 18% na to máme. No tak teď musím, ty vole. Vláďo, teď musíš, jestli to teď nedáš, tak prostě jdi do prdele. Co mi dává ty kredity, to je taková čubina. No. Tak, příborová hlava, to samý, 18%. No Vláďo, pojď. Kryty dávej, Vláďo. Vláďo, kryty. Kryty, halo. Tak halo.
jsem ale asi 4 dostal. Super. Když má 80, tak mu to nevím. A když má 110, tak mu vemu bez 260 tisíc, mu vemu 110. A jde do prdele, vole, ta hra. No tak teď, ty vole. Když si to nevemu teď, tak no má tu postavu smažu, fakt. Jen tak takhle. Dobrý, dali jsme ho, dobrý, dobrý. Dobrý. Dobrý to je. Ukaž 10 bambilionů. Ty tady máme meduzu. A Motua ještě máme, no pozor, tak jdem na Motua. Motua má 9. Hovno, 13. Ty vole, Motua má 13. Plesk na první. Level. Děkujeme, děkujeme, 359. A pak tady je Honza Kladivoun. A já se podívám. Honza Kladivář na 359 by rozhodně padlat neměl. Jako rozhodně ne. Tak se ale podíváme i přesto. Jack the Hammer 0,02%. Děkuji, děkuji. Šance tam je. Jednou si ho zkusím. No jako, jde hlavně jde o kunikundu, že jo. Já mu těch 50 mega vemu a tu dokonce 85. A když mu kunikunda něco veme, něco dobrýho. Tak se jako může něco stát, ale na tohle serem, takže. Takže teď si skočíme na meduzu. Meduza, jo počkej, já potřebuji vlastně do toho, já potřebuji do světlého. Tady, meduza. Má 18. To je přesně 5,5 houby. Proč? Proč ho nezabij, když máš 18% šanci? I tam je Athena. Dobré, můžeme jít dál. No a teď už tady ale jenom, to jenom co to je. No je to světlý a je to 3 z 10, takže tohle. Přátelský pomocník, tady to. Dobré. No a to bylo poslední. Už mám jenom šanci na Hanču. Hanča je tady nahoře. Ty krávo. Tak se jdem prát. Dobře. A není mám ale docela dost, není mám 3%, takže to by mohlo padnout. No jak nic, chlapče. Dobrý den. Dobrý den. Dobrou noc. Ten určitě ne. A máme šanci i na Brienu, jo. Jsi až prdel, ne? No tak pojď, Brieno. Pojď, holka. A zbraň mi padla. Haló. Halo, mě padla zbraň. No tak halo, 836. Ale průměr rozhodně lepší. A základní staty dobře, o 11 míň, ale ten rozpil dobrý. A průměr taky dobrý. I damage dobrá, takže při vynětí drahokamu. A já doufám, že to dám na 20, ale... Bude to? Bude to... Každého má 506, to ještě nedává. Kolik má? Po 5%. No ale už padá 7. Padá 7, 7. Proč nepadá 8? Dobrý no, a co tam je ještě? Jo, Brienu jsem dal teda. No tak počkej, tak já to teď tady vyloupu znova. Podíváme se 300 šede. 300 šede, já jsem nečekal, že bych mohl hrát. Tak.
Student Shinigami. Jojo. Ty vole. Takže ve stěně mám tohle. To je ono. Je to Dům hrůzy. House of Horrors, no. Proč mi to ukazuje? Jo, siláka mi to ukazuje, dobrý. Tohle bych měl dát prej. Mám 50% šanci. Nevěřím. A měl bych dát, ve stěně bych měl dát Student Shinigami. To nevím, co to je, ty vole. Tady to bude ono, že? Ne, to je blbost, tady ten. Počkej. Ne, to je blbost. Tak to je Dojo of Childhood Heroes. Dojo of Child. To je ono. 62%, jo? Dobrý. Inťák posranej po něm. To nedám. To nedám. No. A pak mám... Kolik mám na Alexe odpadlíka? 0,05. Ještě mám šanci na... Ne, děláš si prdel. Tady na tohle mám šanci 0,72. Což je za mě úplná pičovina. Tu bylo 32 milionů. No, můžeme dát ještě to, no, ještě tady jakoby vyskakuje za krble. Ale jakože kvůli těm. No, nevím ani kolik to může dát. 30, ani těch 13 milionů to dává. 12. Jo, já vím, co mi chybí. Tady to okořenění. Okořenění. Esky, holy. Esky. 306, už jsem zase před Dombadem. A už o 3 levely. Chlapče, snaž se. A u nás mají zatím 3 lidi, mají 20. Kolik mi chybí? Chybí mi dost ještě, bohužel. 79 mám a 36 a chce to... Jo, takže ještě 44 goldů a... 61... To. Tady nic nepadá a tady taky ne. Nic, lidičky, zase to zabalíme. Když mohl bych ještě to bych to mohl zkusit, ale už tam nic není, podle mýho. Už tam podle mě nic není. Asi je tak za málo. Tak mám šanci ještě na Drákulu. Tak dám ještě Drákulu ve stěnem. To je House of Horrors. Počkej, takže si tady nahodím na House of Horrors. Kde to je, vole? Kde seš? Tady. A my si to odrákuli. Máme remaining. Dobrý, tam jsou tři, který bych mohl ještě dát. Tak jo. Tenhle má mít 35%. 900 tisíc. Já prostě mu může 238 milionů, může zbýt 900 tisíc, vole. Další je Master of Phone. Ten má 19. A Mentor, a porno. I zbraň daše, další. A tyhle mají 5. Tyhle mají 5, ty by mohly padnout ještě. No a za ní mají inťák, který jako není šance. Hezky. No a za ní mají inťák, který fakt nemá šanci už. A ještě tady je... Ty vole, já mám fakt na toho inťáka v tom světlým. Tady to... tomhle, tak já mám 5% na něj, jo. Tak to, 7 dokonce, tak to jdu. Ty krávo, hnedka.
No tak počkej, já se dopojím, co tam je. Jak se to jmenuje, vole? Dojo. Dojo! Dojo! Ty vole, a na to je další mám 20, tady na tohle mám 20 teda ještě. Akorát, pak tam jsou dva intiáci a na jednoho mám dvě a na druhého mám procento. Můžu to ještě zkusit, no. Tak to, na tohle mám i 2%, jo. Ty píčo, dobře. Pardon, že jsem zprostý, ale tohle bylo kurevsky dobrý. Tady na toho je procento. Pojď Vláďo, ty vole, pojď se ho neboj. Takže tady mi pak 20% zase, Supreme Man. No a pak tam je už jako intiák, který ho nedám, takže... Aspoň takhle. Pojď, procento je dost. Tady bych rozdělil ty dva staty. Tak dva staty rozdělím. Stej máme boty na hovno. Ty vole, ale tohle je dobré. Tohle je hodně dobrý. 2% a nepřijdu. Takže vyniť druhou komu, dobrý. Super, jakož to zbraň 844 a děláš si prdel. Tak to dáme ale tomu. Dáme to tady Berkovi. Vynětí drahokamu. Tak, tohle nikdo asi nevyužije. Boty, 457. Jsou od nich špatný boty teda, koukám. Nemáme tam zbraně? Máme tam zbraně, no vidíš to. Tak jdem na ně ještě. Ještě můžu rozdělit jeden stát. Tak, dobrý. Tak se ukáž, Jokere. 1,3% chlapče. Píšou. To ještě dám tak za tebou ještě jeden a to dám taky a pak už konec, určitě. Ty vole 8 milionů, to je škoda, vole, to musí padat. Když už máš takový krásný pokus, tak to musí padat prostě. Kurde. Nic, necháme to být. Procento provára prostě zbytečnost. 18 mega, jasně. No nic, já doufám, že se vám videjko líbilo. Zase máte nějaký videjko odsud z EU jedničky, kde prostě už pomalu, ale jistě není co dávat. Když teď, jak jsem se upgradeoval, tak to aspoň trošku vylítlo, takže super. Já doufám, že to pořádně ohodnotíte, dejte aspoň třeba 200 lajků, jeli ty mi radost. A zase se uvidíme u dalšího videjka. Tak se mějte krásně a čau.